Zdravíme se a 3, 2, 1, akce. Stop, budu prosím zpátky. Jsme národem chatařů a chalupářů. Kdo ji má, ten ji miluje a neustále vylepšuje. Čekám od vás, že to nějak zachráníte a uděláte to krásný. A můžeme si dělat, co chceme? Máte volnou ruku. Já bych sem dal celý strop. A kdo potřebuje pomoc a inspiraci, pro toho jsou tu naši architekti. To je krásný. Je to opravdu nádherný. Nová reality show. Já nemám slov, je to paráda. České chaty snů. V pátek večer na Primě. Vaše barvy je těžké trumfnout. Barvy Color Lack. Ty s pávem. Abyste na své dílo mohli být pyšní. Color Lack. Ta s pávem.